Praha je starobylé centrum Evropy, kde ubíhající čas přináší různé příběhy. Svůj příběh mají nejenom lidé, ale také místa. V roce 1383 bylo vystavěno Karolinum. Karolinum je důstojné sídlo jedné z nejstarších univerzit v Evropě. V roce 1622 bylo založeno Klementinum. Klementinum je domovem Národní knihovny, největší a jedné z nejstarších knihoven v České republice. V roce 1885 bylo otevřeno Rudolfinum. Rudolfinum je důstojné a významné kulturní centrum Prahy. V roce 2014 se otevírá Florentinum. Na místě jemuž dali jméno vzdělanci z Florencie, které pozval Karel IV. A kde před více než 500 lety započal příběh vzdělání, umění a obchodu, vznikla nadčasová stavba, která se hrdě hlásí k bohaté historii Prahy. Florentinum je stále rozepsaná kapitola příběhu místa. Do pár let zde na Florenci vznikne Central Business District a Praha se tak zařadí ke světovým metropolím, které již tato významná střediska obchodu mají.